Co jsem se teďka snažil vyřešit, je, jak si otevřít interaktivní okno. Tady na GitHubu, na stránce toho adminu, jsem si našel, že měli zmáčknout Alt Enter. Podle tohohle bugu by to mělo být Control Enter. Mně nefunguje ani jedno. Control Enter vloží nový řádek a Alt Enter nedělá nic. A v tom bugu bylo napsané, že bych měl kliknout na toto. No dobře. To vypadá slibně. Control Enter nedělá nic. Control Enter vloží nový řádek a Alt Enter nedělá nic. Úžasný. Reset, clear. Co ještě se tady dá udělat? Už nic. Takže konfigurovat klávesovou zkratku někde. Takže to je na zobrazení jenom toho okna. Tak to nepotřebuju. Není to Ctrl Shift Enter třeba. Když to možná to musím zvýraznit. Alt Enter. Zajímavé. Tady říkali něco přepsat. Modulo Manual Edit Send Line Edit. Tady to není. A tady. Jsem feedback. Macha. No ale tohle to bude aspoň použitelný, můžu tam kopírovat. Anebo. Umí to třeba načíst soubor, nebo reloadovat soubor, když ho uložím. To je něco, co se dá dělat v Haskellu. Můžu zkusit. Toto ne. Tak.
Takže můžu load file. Dobře. Jo. Pokládám, že se to napíše takto. Na. Na. Takže jak jsou dva namespacy. A pak morové namespacy, to bych si měl přečíst. Aha. Takto. Ona to musí jít úplně na začátku. Se nelíbí. Napíšu skoro content values. To není hodnota. Content using. Takže potřebuji module. Takže já nepotřebuji používat ty špičaty za oky, ale můžu napsat takto. Užitečně. Jaký je s tím rozdíl? Tak, dá se to spustit, když mám enter point v rámci modulu. Asi jo, dobrý. Dá se to loadnout. Aha, s tím se nebudu obtěžovat. Já to tam si mám uložit. Teď ho můžu loadnout. Dobrý. Tak, a když chci vytvořit... novou tapu. Tak, jo, ten konstruktor se asi musím vytvořit.
Může to být takto. No to něco udělalo. Takže type 0, 1, 0. Jo, já už něco dělám špatně. Tak, teď jsem zmaten. Co ti nezná? Jo, aha, toto. Tak, a teďka potřebuji si tak to vypsat. Jaké jsou tam ty formátovací značky? Procento A.
Když jsme že toto. No, to je fakt špatně. Abych měl zjistit, proč to Včko vypadá, jak vypadá. Typ 2. Aha! Jo. Proto. Tak, okašně A a vysvětlí měl být 3. Pro produktivita nic moc. Tohle se nám to bych měl zprovoznit, ale... No. Teďka, když udělám reload tady a zkusím si udělat toto. Prostě takto. Tak já musím napsat tohle. Ha, co zmatem. No. A každopádně toto funguje, takže... Takže to s... z pásky na pásku a vrátím tohle. A to nemůžu. Věru pásku a hodnotu. Takže... Takže udělám toto. Match tape with... A... Right tape A.
Hey right. A přetočit doleva. A je zase spas, tentokrát je to opravdu, no to zase zpátky na novou pásku. Já můžu použít function. A pokud a zajímá mě, když jdu doleva, tak tady potřebuji první prvek. LLX. No, řekněme A. A. Tady je to, co je vpravo. A výsledek je... typ LX, L, A. RX. Tak. Tohle, že to nevychází, no, No, a jinak, když nemůžu přesunout doleva, tak s tím musím něco udělat. Toto je problém. Zadání je napsané, že doleva se nikdy nedostanu na záporné hodnoty. Jakoby... Zleva je ta páska prostě omezená, zprava je nekonečná, takže... Doprava... LX a... Tady to budu muset to rozbít. R. RX. A vracím pásku LX. Kam ale přidávám Ačko. Tady bude Rko. Tady bude RXko. Tak. A pro případ, že mi dojde páska. To bude teda prázdno. Tak. Je potřeba vrátit pásku, kde bude ALX. No a
Vážne seznam. Teďka toto je problém, no. Já bych mohl toto zničit. A tady bych chtěl říct, že to má být nějaký číselný typ. Třeba takhle. Na mě stačit. Ještě mám toto. No, a to nemůžu. Ještě mám toto. To projde. Tady se mi pořád rozbije ta nula, tak řeknu, že je to z té pina tejpu. Express one type argument. Tady už to zadám takto. Tak já bych mohl napsat ten typ takto. Samotný, že?
No, pořád. Well, here is type int. To je problém. Když rozbil toto, tak to zmizí. No a co ti tady nezdá? By to tady nebo na tady, jo. List pattern. Aha. To má být střední, to je, tak co, cons nebo list? Cons. Jo, takže takto. A teďka tam můžu vrátit ten typ. Když jsem upravil toto. Aha. To byl constant to be type int. Můžu třeba dělat toto. Asi ne. Třeba u 8. No, to se nějak vymyslí. Zatím teda můžu spravit tohle. Left, right. Ještě inkrementovat, dekrementovat. Jo, to je všechno. A dekrementování LX a RX. A minus 1. A ještě potřebuji zjistit, jak udělat předočení, jak ignorovat.
mhla. Aha. Takže toto se ignoruje. Tak velmi zajímavé, jak se udělá check. Aha. Open checked. Module. Tak jo. Takže... Takže to mám pásku. Dobrý. Teďka bych se chtěl zkusit, když mám... přečtivé... Co je to problém? Ty s tím ještě bude problém, no. Buď to tam na tohle napíšu, že to mají být inty. To jsem zašel na jedni... No, zdá se, že to nějak funguje. No, já se asi vykašlu na ten parametrický typ. Lepší nápad. Udělám si alias. Tak. A tady odmažu typesel. Type. Možná můžeme mít parametrizované moduly, pak by se dalo. Type. A jo, můžu. Type.
Můžu udělat toto? No. Takže jak udělám int 8 konstantu? Takže u y. Jo. Tak. Dobrý, tak mám pásku.